Zeppa. A znovu rosteme. Vyrostla velká zeppa, jsem veliká zeppa. A fouká. Kdo pak nám s ní pomůže? Pan Pohoda chudák nemůže. A rosteme. Vyrostla velká zeppa, jsem veliká zeppa. Kamarádi, bylo to výborné, ale vy jste vůbec nespívali, takže ještě jednou zkusíme to spolu i zaspívat, ano? 3, 4. Vyrostla velká zeppa, výborně. Jsem veliká zeppa. To je zbor. A znova. Vyrostla velká zeppa, jsem veliká zeppa. A fouká. Kdo pak nám s ní pomůže? Pan Pohoda chudák nemůže. A znova. Vyrostla velká zeppa, jsem veliká zeppa. Tak si zatleskáme hlavně. Jak jste šikulce? Šikulce ne, jsi divadliny. Tak, děkuju, můžeš se posadit. Ořepně jsme si zaspívali a teď vám ukážu tu moji úrodičku. Kamarádi, mám nejenom hranolky s kečupem, já jsem vám přivezl